Přátelé, hezký den, tak dlouho jsem nedělal žádný prohlídkový video. Přišlo spoustu dotazů, kdy se zase začne tady něco dít, ale tím, že se tady děje neustále něco, tak jsem nějak vůbec nestíhal natáčet tady aktuality. Tak dneska ideální čas, zapadlo sluníčko, tak to tady můžeme všechno probrat. Úmyslně začínám tady dole, je to takový už nepsaný pravidlo, tak to vezmeme tady pěkně od spodu, od těch našich plantáží až do horní zahrady. Myslím si, že pravděpodobně to rozdělím do 2 až 3 videí, protože prostě ten okruh se zvětšuje a nezvládl bych to nacpat všechno do jednoho videa. Takže tady dole aktuálně jsme měli původně podél toho plůdku latnatý hortenzie, který samozřejmě narostly do nějakých větších rozměrů, tak jsem usoudil, že je potřeba změna, tak vzhledem k tomu, že už bylo kam je přesadit, tak jsem semka dal vodkopky host, zase naopak těch, který se mě v zahradě nějakým způsobem zvětšili. Myslím si, že jim to tady docela sluší, mohl se znova natřít plůtek, hezky to vyniklo a uvidíme příští rok, možná ještě letos se dočkáme nějakých květů, ale nepřekáží to a dělá to přesně to, co jsem od toho očekával. Na víkendu otevřených zahrad vás hodně zajímaly tady čínský karafiáty, nebo teda těch věcí vás zajímalo plno, takže ke spoustě z nich se budu chtít vrátit tady v těch videích. Účast jinak víkend otevřených zahrad byla teda neuvěřitelná, 240 lidí, což je teda zatím rekord. V podstatě za celý víkend, sobotu, neděli jsem nezavřel pusu. Spoustu otázek se opakovalo, takže fakt jsme toho stačili probrat mraky. Bylo to moc hezký, počasí nám přálo, takže ještě jednou moc děkuju. Čínský karafiáty, 2letka. Můžou se opakovaně vysévat na původním místě nebo i někde opodál a já to teda tak nedělám. Já to prostě nechám vykvést, odkvést a pak to zlikviduju, vyházím a jedu znovu od začátku z jednoho prostého důvodu, protože to chci mít pod kontrolou. Takže v podstatě teď, já nevím, za 14 dní, za 3 týdny už to teda začíná končit, ale podívejte se, to je prostě paráda úplně. To vypadá, že tam jsou napíchaný umělý. Za 14 dní, za 3 týdny to začne končit, takže to všechno zlikviduju, pohnojím, zreju, dosypu novou zem a vyseju nový balení, halabala po záhoně. Když to vyroste, vyklíčí a nasadí to první pravý listy, tak to přepíchám do nějakých řádků, aby to mělo nějakou kulturu. A v podstatě ono to stačí do konce sezóny ještě jako udělat několik takových malých trsíků, takových kopečků, těch listů, těch růžic a příští rok vlastně to pokvete. Takže letos práce, příští rok zábava. Tady v těchto těch 2 záhonech jsou konkrétně 2 sáčky, takže opravdu je to paráda za nějakých 60 korun, což mě teda přijde úplně neuvěřitelný a jsou fakt krásný. Voněj, už jsem rozdal spousty pugetů a pořád tady jsou takhle úplně narvaný záhony. Kdyby jako mě tak nebavilo pěstování té naší tady zeleniny, protože my toho moc nepěstujeme a pěstujeme jenom to, co je relativně jednoduchý, bez práce, tak to mě baví samozřejmě ty výsledky tam, tak bych klidně mohl mít ty čínský karafiáty ve všech 6 nádobách. Vůbec bych se jako nezlobil, protože fakt je to krásný. To je úplně okula hodící. Tak, druhý záhon je prázdný, protože a jelikož skončily řetkvičky, ale včera už jsem vysel druhý kolo, takže jedeme na novo. Řetkviček není nikdy dost a je to taky v podstatě vysejete, zalejete a za chviličku sklízíte, takže značka ideál. Letos se těším z cuket, protože loni jsme měli 4 rostliny, jako máme standardně, tady v této velikosti té nádoby a chytlo nám to nějakou plíseň, takže ze 4 rostlin jsme měli 2 plody, nebo 2 cukety, takže úplně nic, hrůza, to, když bych to přepočítal na tu práci a péči, tak to byla cuketa za 800. Takže letos je to lepší, už máme za sebou asi 4 nebo 5 cuket a jsou tam další a další, takže podívejte se, vypadá to, že letos je to všechno úplně tak, jak má být. Tak, letos jsme dělali nový konstrukce na rajčata, protože správně by se mělo ty plodiny nějakým způsobem šoupat a měnit, což samozřejmě jsme nedělali, když pak ty konstrukce jsou napevno. Měli jsme rajčata tady na tom prostředním, tak jsme letos teda šoupli konstrukce dozadu a
vypadá to, že to snad bude dobrý. Rajčata byla další věc, která vás hodně zajímala. My jsme věrní stále a pořád dokola už několikátý rok. Prezioso F1, Máje Hornbach, ideální, krásný plody, sherry rajčata, sladký, šťavnatý. Vypadají jako v Lidlu nebo v těchto těch řetězcích, co prodávají takový ten jeden krásný hrozen, jedno rajčátko jako druhý v té krabičce. Tak. Čekám, až paní odejde, výborně v té krabičce, takže přesně takhle to vypadá. Tyhle ty hrozny se ještě začnou jakoby prodlužovat, ale plody jsou fakt moc dobrý. Tak letos jsme zkusili asi 3 nebo 4 rostliny jiných, nějaký mini Valdo, měly by to být jakoby datlový, tak uvidíme, ale jinak jako Prezioso F1 za nás úplně nejlepší. Máme letos 12 rostlin venku a 7 ve skleníku, takže jsme na 19 rostlinách a aktuálně je tady asi něco ke stovce hroznů, takže rajčat bude bambilion. Blbý je, že mě to baví a chutná mi to jenom do té doby, kdy si trhám ty plody jako při té péči, takový to průběžný sklízení, ale pak jak to prostě sklízíte najednou a máte úplně 4 bedny rajčat, tak to mě úplně nebaví. No, takže tak, začal jsem dělat to, že to podsazuju vždycky něčím takovým rychlejším, konkrétně tady saláty, bylo jich tam asi 8, tak vždycky, když jako opravdu mě hodný večer mrsná, tak prosím pěkně, mrsáme zdravě. Tady vedle máme kedlubny, nevím, uvidíme, jestli z toho něco bude, některý už se začínají zvětšovat, no, prostě jsou tam, no, vždycky je to takový jako hokus pokus, omyl a máme to všichni stejně. Tak, období kvetoucích trvalek, prosím pěkně, tak já už to tady zase jako střádám, něco tady odpěstovávám svýho, protože tady je velký pěstební úspěchy, ale koukněte na ty hřebříčky, to je prostě pecka. Pravidelně jezdím do Hořovic k cílkům a teď mám od nich letos světle růžový a teď naskladnili tuhletu malinovou fuchsiovo, no prostě úplně nádhera, ty se úplně smějou tam na těch stolech, takže to se prostě nedá odolat. Líbí se mně, že mají už jako vesměs ty trvalky větší trsy, že to nejsou žádný tintítka, že to prostě rovnou dělá parádu. Stejně tak svíčkovce a spoustu dalšího, tady pro babičku bílej flox. Ale tohle teda prostě, takže ještě chvilku a už půjdou na své místo, protože já už jsem začal úplně aktivně osazovat vedlejší terén. To vám samozřejmě v průběhu těchto videí ukážu. Tady kopretina Rimbaba, na vedlejší zahradě jsme zrušili jeden takový suchý záhon, zem jsme rozvozili všude po terénu a klíčej nám všude Rimbaby. Myslím si, že jich je tam stovky, ne tisíce. Takže takhle tak jako odpěstovávám, tu vám taky ukážu, v zahradě jsem letos zasazoval takovýhle na jaře miminka a mám tam krásný trs bílejch kopretin, už to kvete. Naše čemeřice, taky půjdu do terénu. Letos jsem se rozhodl, že vysvobodím tady barevný javory, protože chudáci letos teda zmrzli, pomrzli, všechno špatně. Takže jsou to takový jako košťátka, ale snažej se, takže půjdou do volný půdy a běda jim, běda jim. Necháme se překvapit, jak to celé dopadne. Tak, tady aktuálně bobkovišeň, krása nesmírná, musel jsem tam udělat malej průtek, protože když jsme na jaře sekali trávu a vertikutovali, tak já to vždycky někde jako zahrabávám, že to jako zároveň jako hnojí ty rostliny, no a když to začne hnít a efektivně jako se to jako rozkládat, tak to má Eninka tendence vyhrabávat, takže jsem jí tady udělal takovouhle jako zábranu a tady nádoby, jediný, který zbyly z víkendu otevřených zahrad, protože jsem je bránil vlastním tělem, moc se mě líbily, takže tyhle ty jediný jsem si nechal, všechny ostatní tady z těchto těch keramických nádob už vám dělají parádu na vašich zahradách, tak já doufám, že seženu tyhle ty ještě dvě, mám je teda slíbený a líbily by se mě pak na vedlejší zahradě u těch schodišť, které tam budou vznikat do té horní zahrady, ale to vám všechno ukážu. Tady loňský projekt, zrušili jsme živej plot, když už teda jsme věděli, že se bude ta zahrada nějakým způsobem rozšiřovat. Udal jsem tuje a nasadil jsem sem provizorně hosty, který jsem nastřádal v průběhu loňského roku. Barvy, které třeba v zahradě ještě nemám. Tahle ta poslední, ta je krásná, ta je vokata. A tadyhle konkrétně hosta Bílý otec, prosím pěkně. Taková ta úplně bílá na jaře, tak ona pak v průběhu sezóny takhle jako zezelená. Takže tady už to jako končí, poslední ty lístečky, ale ona byla úplně bílá, určitě v tom prvním jarním videu, který si myslím, že jsem letos dělal, tak jsem to jako ukazoval a
teď už to nebude takovej efekt. No, ale musím říct, že za ten jeden rok, protože tady od loňska a byly tady opravdu, sázal jsem 3 květináčky a mělo to 3 listy, každý ten květináč pak úplně tím títka, tak musím říct, že teda krásně jako zesílila. Oni teda všechny, co jsem tady sázal, takový malý kelímky, tak všechny jako docela nabrali. Tak tady už jsou naše stálice. Jak vidíte, tak konkrétně tyhle ty 3 v těchto těch ratanových koších jsem letos dělil na půl, protože už mě přišly velký, takže jsem je dělil na půl a jsou pořád velký. Tak uvidím příští rok, když tak na jaře to zase vezmu rejčem. Prosím pěkně, v truhlíkách jsme měli krásně kvetoucí diascie. Tak nejenom, že jste mě teda upozorňovali na to, že jako bacha děláte teda neskonalý bordel, což teda jste měli pravdu, to je neskutečné, co z toho padalo za radosti, ale postupně mě to chytalo nějakou jako plíseň nebo zahnívání. Já si upřímně myslím, že jim nedělalo dobře ty samozavažovací truhlíky, ale třeba s tím máte někdo jinou zkušenost. Tohle to je jenom moje, takovej, že mně přišlo, že prostě to hnije díky tomu, že to bylo moc mokrý, nevím. A jak to chytlo nějakou plíseň nebo zahnívání, tak prostě celá ta rostlina zvadne a vůbec nic z toho nebylo. Takže jsem je všechny z toho vystříhal. V zahradě, co je máme, ono je to tamhle vidět, já vám to pak ukážu zblízka, v koších, tak tam jsou krásný, protože si myslím, že tam to není tolika přemokřený a jak pravidelně ta nádoba jako vysychá rychlejš než ty samozavažovací truhlíky, tak prostě to funguje lépe. Tak, tady sezení, prosím pěkně, dneska slunečníky. Tenhle ten třásněvej máme z Beliany z loňska, úplně jsem na něj zapomněl, tak dneska prostě bylo úplně na zdechnutí, takže jsem vytáhl všechny slunečníky, co šly. Tady náš úplně hostí ráj, prosím pěkně, hosty a oxály si pro všechny. Značka ideál, nedám na to dopustit. Dřív jsem všude cpal letničky, muškáty, milion bel, všechno, co mě napadlo. A bylo s tím prostě v průběhu té sezóny strašně práce. A tohle to je, sice to moc jako nekvete, ale dělá to teda neskonalou parádu. Za mě teda květy nevadějí, líbí se mě to listem a je to fakt jako bez práce. Takhle to tady prostě mám až do podzimu. A když to zapomenete zalejt, vůbec nic se nestane, takže značka ideál, oxály si paráda, občas si tam píchnete takovouhle nějakou hitparádu, to jsem prosím pěkně takovýhle svítící kuličky z rezavy. Já teď ujíždím na rezaví, takže my máme tady kuličky a rezaví motýly. Ty budou mimochodem v nadcházejícím bazárku, takže pár jich tady máme. Takhle prosím pěkně kaktusy, to jsem taky sázel ve videu, teď jsou teda zavřený, ale všechno to krásně vykvetlo. A ty kolo, zápich kolo, tak jako mě nebaví sportovat, tak tohle to mě baví moc, takže kola budou taky v bazárku, prosím pěkně. Tak a hurá do zahrady. Jsme aktuálně na 13 minutách, takže si myslím, že ideální nejvyšší čas to tady takhle pěkně u toho vstupu ukončit a budeme pokračovat zase zítra v dalším videu. Takže mějte se hezky a v dalším videu se uvidíme.